vítám vás u mého prvního videa. Dneska to chci natočit prostě moje triky v Brawl Stars. A je tady ještě můj kolega, jmenuje se Jiří Olaf. No, ano, tak dneska si jdu zahrát multiplayer, abyste viděli, jaký to je. Já si vždycky obvykle beru Megase. Nevím, co si bere, tady ten, já nevím, co si třeba veme, on si veme, ale nevím, no, zase nevím. Jako můj nejlepší trik se mně zdá prostě, že když mu dám hlavu, ale to se mi teď asi nepovede. Teď měla energii, nějaký splnění. No tak, zase, že trochu pohráváš, no ale to jedno. No tak, já dám si. Jo, takhle, to byl můj první. Já bych to hrál, já jsem mu jednou opravil hlavu. Tak, teď to je s tou hlavou. No. To je první. Tak jsem mu mohl ještě useknout hlavu, ale to teď neumím. Jako umím, ale to se teď nepovede. Jdeme šanci. Ale zdá se, že tak dochází baterie. No, mi došla, takže zatím se takhle budu točit. Teď jsem omráčenej a teď spadnu. No ještě, no. Tak teď. Tady ten, nevím, to je asi z Ameriky kluk. On to asi hodně hodí. Je to možná z Ameriky, co se dá. No vy ho ale musíš dát. Máš, no zbytý příklad, dál se to tak říct. Ale zase hlavu. Ty hajzle. Tady máš. Tady. Jestli vyhraju, když prohraju, tak jsme se vsadili. Ano, že si dáme 5 facek. Ten, kdo prohraje. Takže já si musím opravit tady tohle. Tak pojď. Takhle. Vytahujem se. A Helena ale stává. Takže, dneska to je zatím dobrý. Tak takhle budu dávat a za chvíli spadnu. Teď zatím nemám energii, spadlo se. To dám. A ty hajzle. Vypl si ho. Ještě. Podměl. Tak si dá ještě jedno kolo, tady můj kolega. Jiří Olaf. No, tak. Už já bych si myslím, že tohle uložím a dám potom. Hezky! Dal jsem to teda. Tak lidičky, dneska by jsem můj video nějaký chtěl končit, bylo to moje první video, tak čauky. Čau.